V uplynulém období jsme se soustředili především na investice, které možná nejsou moc vidět. Nestavili jsme žádné pomníky, ale soustředili jsme se na praktické věci, především na dokončení škol, školek, tak, aby se v nich dobře žilo, aby v nich mohli dobře učit, aby se tam líbilo dětem i učitelům. Tou největší investicí v této oblasti byla školka u stadionu, kde se udělalo zateplení za více než 20 milionů korun, asi 6 milionovou dotací a k tomu ještě za 3 miliony rekuperace, která byla potřeba. Druhou největší akcí, kterou jsme ale dělali už jenom z vlastních zdrojů, bylo rozšíření mateřské školy u koupaliště, které vyšlo přibližně na 10 milionů korun, včetně základové desky a osazení té kontejnerové přístavby. Ukazuje se, že to byla dobrá investice. Pokračujeme dále v investicích do škol, ať je to oprava střechy nádražní školy nebo především sociální zařízení na Paníku, kterých budeme pokračovat i letos. Už v roce 2019 jsme vytvořili registr investic, podle kterého jsme celé roky pracovali. V letošním roce, protože už je prakticky všechny akce z něj dokončeny, vytváříme nový, který chceme konzultovat i s ostatními subjekty v zastupitelstvu, tak, aby se podle něj mohli řídit i naši nástupci. Dlouho připravovanou akcí byla také půdní vestavba domu dětí a mládeže, kde se nám podařilo získat i téměř 80% dotaci. Hodnota té akce byla asi 10,5 milionu korun, z toho 8 milionů byla státní dotace a jsme rádi, že i pro některé kroužky a zvlášť ty odborné na domě dětí a mládeže teď bude podstatně lepší zázemí, než bylo dosud. Chceme, co se domu dětí a mládeže samozřejmě pokračovat i v dalších úpravách, které s tím souvisí. We'll be right back.
V oblasti infrastruktury jsme se soustředili především na spolupráci s českými energetickými závody, které plánují v našem městě o přestavbu sítě vysokého napětí z 6 kV na 35 a umístění několika kilometrů nadzemního vedení do země. Celkem to bude asi 20 km místních komunikací, na nich jsme začali v loni. Budeme v tom pokračovat i v letošním roce a vzhledem k tomu, že i koordinace je důležitá, tak budeme pokračovat především tak, jak bude dělat ČES, abychom některé komunikace zbytečně rozkopávali dvakrát. Není to jen kvůli nákladům, ale také kvůli pohodlí občanů, aby jim tam pořád nejezdili stavební stroje. Infrastruktury asi největší akcí, kromě chodníků kolem hlavní silnice, kolem průtahu městem, byla výstavba cyklostezky do Rybníka, která byla velmi sledovaná všemi občany, kteří tu oblast využívají. Stála asi 19,5 milionu korun, přibližně polovina byla dotace. Ten rozdíl mezi dotací a investicemi je způsoben tím, že jsme tam udělali z vlastních zdrojů parkoviště i odpočívku a některé věci, které z dotace zaplatit nešly, ale myslím si, že ta stezka je tak dobře udělaná, že vydrží několik let a bude občanům města i Rybníka sloužit tak, aby se cítili bezpečněji a mohli se do města i do práce dostat lépe než dosud. Uh-huh.
letošním roce bychom rádi dokončili stavbu i osazení kompostárny příslušnými stroji, tak aby mohla začít fungovat. Je to v oblasti likvidace odpadu velmi důležitá věc, protože kompostárna je důležitá především proto, abychom mohli zvýšit podíl tříděného odpadu na celkové množství odpadu, které produkuje město. Díky tomu bychom mohli i méně platit v odvodech, které s tím souvisí, a to by taky znamenalo menší finanční zátěž pro občany. Chtěli bychom, aby kompostárna začala nejpozději v polovině letošního roku fungovat. V prostoru kompostárny budoucí, která by měla podle harmonogramu začít někdy začátkem léta běžet. V současné době jsou hotové spodní vrstvy konstrukční, chybí nám asfaltový povrch na té celé ploše jako takové. Ten asfaltový povrch by se měl provádět na základě toho, jak nám dovolí povětrnostní podmínky, to znamená začátkem léta, nebo spíš koncem jara. Uvidíme, podle toho, jaký bude počasí, tak by se měla ta konstrukční poslední vrstva províst. A v podstatě i zároveň s tím budou hotové ty ostatní práce, které jsou s tím spojené, a kompostárna by měla být připravená k provozu. Technologie je vysoutěžená, nakoupená není, ale dodavatelé v podstatě v současné době se chystají k podpisu smluv, tak aby na zahájení ta technologie byla k dispozici. Tak jako každou zimu i letos jsme se soustředili především na projektovou přípravu a přípravu výběrových řízení, tak abychom mohli na jaře zahájit stavební sezonu bezprostředně poté, co přestane mrznout a sleze sníh, a také, abychom měli připravený projektovou přípravu pro všechny dotační tituly, o které chceme žádat. Týká se to i mnoha staveb, které děláme ve spolupráci s krajem, kde oceňujeme velmi dobrou spolupráci. Měla by v letošním roce podle předběžných informací začít rekonstrukce ulice Kubelkova od stadionu po konec města. My připravujeme projektově celý úsek už od ulice Litomyšlská, abychom byli připraveni i na další pokračování. Týká se to ale i dalších staveb, které jsou, ať je to rekonstrukce městské knihovny nebo třeba dostavba šaty na atletickém stadionu.